příští sezónu se pokusím dát Tyka na 25. rank a to je 750 trofejí. Čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska jsem dal Tyka, tady si dám do disturb. Dneska jsem dal Tyka na 700 trofejí, tak jsem se rozhodl, že o tom natočím video, protože Tyka jsem, myslím, sotva tuto sezónu dal na 21. rank a hned jsem ho dal rovnou na 24. rank, což je vlastně můj nejvyšší rank. A jo, nebudu vám říkat, kolik těch her bude, ale koukneme se na pár posledních her. Nechci vám to říkat proto, aby jste prostě nevěděli, jak to dopadne, jestli to vyhraju nebo prohraju, ale pár jich bude a okej, jdeme na první hru. Okej, máme tady první hru, jen bych chtěl říct, že všechny hry jsem šel se stejnýma lidma, protože hráli fakt dobře, takže všechny hry, které tady uvidíte, tak jsem hrál s nima. Tady jsme dali gól hodně rychle a já jsem hrál spíš tak pozadu více, že jsem hlavně bránil, random někdy jsem ty miny tam dával a snažil jsem se co nejrychleji nabít ultinu a ta by jim tam když tak pomohla. No a jak můžete vidět, tohle byla hodně rychlá výhra a první hra je teda za námi. Je tady druhá hra a v té minulé jsem myslím zapomněl zmínit, že v té hře mi, jako během té hry mi chyběla jedna výhra, teda dvě výhry do těch 700 trofejí, takže teďka během tohoto zápasu mi chybí jedna výhra, takže pokud tohle vyhraju, mám 700 trofejí na Tykovi. Náš Mortis už dal gól, takže vedeme 1-0. Náš Leon popnul ultimátku, vidíme, jestli to dá. Nedá, no. Každopádně moje hlava tam zabila Penny. Jo, to si ani nepamatuju, že jsem takhle blbě umřel. I když jako byla to bublina, ta dokáže ledacos. Já i Mortis už jsme tady, jediný kdo to... Ne, on to nepřežil, prostě se spawnul dřív ten Leon, jo. A tady jsem si říkal, že to nemá cenu ani bránit, i kdybych se stihl spawnout, protože tohle prostě nešlo. Takže 1-0 prohrává, ne... 1-1 to je. A toho jsem si ani nevšiml. Náš Mortis úplně zahodil šanci, nebo jako neříkám, že se nesnažil nebo tak, jo, ale prostě tohle dát mohlo opravdu. A jak můžete vidět, i přesto, že moje hlava tam tu Bibi zabila, tak přesto jsme tohle prohráli a já jsem teda spadl na 689 trofejí, takže mi zase chyběly dvě výhry. Jsme pořád ale ve stejném týmu, protože se nám hodně dařilo. Proti nám byl Rico, Spike a teď nevím kdo. Každopádně už vedeme 1-0. Jo a Tara. Já jsem popnul ultinu, ale moje hlava tam nic neudělala. Náš Mortis má balón. Náš Leon zabil Spike'a a trickshotem dal náš Mortis gól a v tuto chvíli mi chybí jedna výhra do 700 trofejí. Přesněji teda tři pohárky, takže uvidíme, jestli tohle dám a nebo jestli to zase budeme muset dohánět. Náš Mortis umřel, já jsem taky umřel. Jediný, kdo to tady přežil, je náš Leon. Každopádně už jsme oba dva zase zpátky, takže ještě, že nám nedali gol. Já jsem zase umřel, koukám. Náš Leon popnul ultimátku. Vystrašil Poka, ten se strašně lekl a odkopnul míč a málem umřel dokonce. A tady vám řeknu tohle
tohle jsem si fakt myslel, že bude gól, jo, jako já vám teď trošku spoil. Jo, počkej, to byl gól. Aha. Tak to je blbý, no, když si nepamatuju zápas, který jsem já sám hrál, no a ještě řeknu blbost, že to nebude gól a přitom to gól byl, jo, to je docela blbý. Já jsem tady zabil každopádně Poka a náš Neymar, neboli Mortis, jo, Neymar je fotbalista, kdybyste někdo nevěděli, tak dal gól, jo. Už jde Neymar zase na bránu a netrefuje. Bibi ho zabila. Já tady fajtím, jo, já jsem se snažil dát k tomu balónu co nejvíc min, aby vlastně jsem tak trošku zdržel ten jejich tým. Ano, tak tady je to, tady gól opravdu nedostaneme a ubránili jsme to vážně neskutečně, takže já jsem nahrál tomu Mortisovi a ten zase nedal gól a já dávám další ultimátku, zbylo mi 6 HP. Opět jsem umřel. Náš Leon je zase jediný, kdo to tady přežil. Už proti němu startuje Bibi, ale teď jde trochu dozadu, stahuje se. Náš Leon zabil Poka. Já jsem tam nastražil miny, aby tam nikdo neles. Náš Leon dal gól a to znamená, že mám na Tykovi konkrétně teď 705 pohárků. Nemám video, přemýšlel jsem, jestli to mám natočit, anebo si to stačí screenshotnout. Řekl jsem, že to jako není zas tak důležité, aby to šlo vidět, že stačí screenshot, takže vám ho tady hodím. Jo, takže jak se můžete kouknout, 705 pohárků na Tykovi. A ještě než tohle video ukončím, o, za 20 vteřin je nový event. Tak schválně. OK, je to hejs, tam asi s Mortisem úplně hrát nebudu. A ještě, než ukončím tohle video, jsem chtěl říct, že tuhle sezónu ne, protože chci fakt za toho Tyga dostat co nejvíc starpointu, takže tuto sezónu stejně v pondělí končí sezóna, takže by to ani nemělo tolik smysl. Tuhle sezónu už Tyga nechám Tykem, už si s ním nezahraju, ale příští sezónu se pokusím dát Tyka na 25. rank a to je 750 trofejí. Jo, byl by to můj první brawler jakby na zeleném ranku, jestli to tak můžu říct. Prostě musím s Tykem, myslím si, že jestli to takhle nechám, tak by mi to mělo dát asi na 602 nebo na 603 pohárků s Tykem. A pokusím se teda nějakých těch 150 pohárků pušnout a dát toho Tyka na 25. rank. Kdyby se mi to povedlo, bylo by to neskutečný. Každopádně teďka už se s váma opravdu loučím. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, pokud jste nový, dejte odběr. Sdílejte tohle z toho video, uděláte mi tím obrovskou radost. Poslední době mi dáváte strašnou podporu a já si toho velmi cením. A navíc ještě bych chtěl říct, nevím, jestli jste to všichni dokoukali sem, ale jestli se na tohle díváte, tak než se mě na něco zeptáte, koukněte se prosím do popisku, protože jsem se tam snažil. Udělal jsem si nový popisek asi 2 dny zpátky a snažil jsem se tam odpovědět na klasické dotazy na youtubera, jo? Takže než se mě na něco zeptáte, tak si to tam přečtěte. Tohle už by byla opravdu konec tohle z toho videa. Já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.